Dobrý den, já vás srdečně vítám na představení High School Musical. Nejen vním jako hlavního vedoucího, ale zároveň celé letní herecké školy vám moc děkujeme za to, že vedete své děti k umění a využíváte k tomu právě letní hereckou školu. Moc si toho vážíme a děkujeme. To, co zde uvidíte, není prací vašich dětí celých 14 dní. Během dopoledne se účastnili odborných hodin s lektory o lidé tance, zpěvu a herectví. V odpoledních hodinách pak naskoušeli dva večerní pořady a dvě snídaně s novou. Mezitím pak naskoušeli večerní představení, které uvidíte právě teď. Tuhle chvíli asi nezbývá nic snažšího a lepšího, než všem do zákulisí popřát zlomte vás a vás příjemný kulturní zážitek. Hezké odpoledne. Špatný, to další to tu rozjede. Podíváme se, koho tu máme. A ty se nudíš. Ne, já nespívám. Jo, ty. Neumím zpívat. Jen běžte. Možná mi za to ještě jednou poděkujete. Možná ano, možná ne. Pojďte nám připravit se ve vás a všichni se dobře bavte. Thank you.
poháním zrcadem. Loukejte, obyvatelé, zo, vítají nový rok. Jak triviální. Představ si, že to by Bolton zíral do zápasu do muzikálu. A ta nová holka taky. Něco mi na to nehraje. Zkusím, jestli o ní vynajdu nějaké informace. Gabriela Montezova. Moment. Dívka vyhrála akademický desetiboj? Páni, to je Einstein, ale proč se zajímá o náš muzikál? Třeba si nám ten zdá. Hlavně my se nemusíme bát amatérů. I když. Neuškodí, když se postaráme, aby se naši nová kamarádka vyhnala v půlu libějšnice. Konec konců. Miluje pít. Zápasu sezóny zbývá pár dní. A my, Bolton,
škola, jeden učitelský sbor, jedni studenti, na tom se snad shodneme. Tak co, Boltne, jak je na to mužstvo? Je to v dobrý formě? Zatím nikdy jsme se ve třetí boji nedostali ani přes první kolo. Tebe nám poslal nebe. Tenhle rok se chci soustředit na studium a pomoct nám je s domem. Snad příští rok. Hele, co víte o Troj Boltnovi? Troj? No tak, na tohle živočicha nejsem zrovna expert. Ovšem, rozleskávačky ho vidí takhle. O můj bože, není Troj Bolton prostě k sežrání! Slyšela jsi to? S těmi bych se asi nerozuměla. A proto existuje nevinný vesmír než Troj basketbalista. A poznáš toho někdy blíž? Sedni si u mě tak nám a uvidíš sama. Pokud ovšem nechci sedět s nima a probírat barvy laků na nechty. Já si nechty nelakuju. Sestro! Kdo se chce zúčastnit, musí pochopit, že času není na zem. Musíme obsadit mnoho rol. Liso, prosím. Já vám teď řeknu, jak to bude probíhat. Nejdřív nám zazpíváte pár slov a paní Dárkusová se vám k tomu vyjádří, jestli je zpěv a divadlo vaše parketa. Ano, lepší je to teď slyšet ode mě, než později od svých kamarádů. Na klavír vás doprovodí naše skladatelka, Kelsey Nielsenová. A bude vám k dispozici při zkouškách. Druhé kolo proběhne příští týden. Můžeme začít. Skákat bez, přes oven. Stop! Další. Máme vlastní operestu, co nás doprovodí. Thank you.
fanoušky. Kupsi lístek. Tak. Hele, jestli ten konkurs vyhrajete, chtěla bych, abyste to zpívali pomalej. Jestli vyhrajeme, Kelsey, má malá skladatelko. Hrála jsem v 17 školních představení. Kolika tu s ní by vybral tvé skladby? No, tohle je poprvé. A co z toho plyne? Že tě mám napsatý z písniče? Ne! Z toho plyne, že nikoho nezajímají tvoje rozumy a komentáře. Buď ráda, že to máš mě a Ryana. A tím skladbám do námi šťávu. Je to jasný? Ano, madam. Hezky jsme si pokecali. Máte poslední možnost. Radši půjdeme. Nikdo? Dobrá, konec. Já se chci přihlásit. Dochvilnost není ve světě divadla prázdné slovo, má milá. Konkurs jednotlivců dávno, dávno skončil a do páru nikoho nemáte. Já bych to zkusil. Troy Bolton, kde máte tu svoji bandu, nebo jak tomu přesně říkáte? Tým. A tým. Přišel jsem sám a chtěl bych zpívat s ní. Ano, na naší střední škole bereme muzikály velmi, velmi vážně. Zvali jsme páry několikrát, aby dva jste nereagovali. Poletní přestávka skončila. Ale ona má úžasný hlas. Možná příště muzika. Ty jsi skladatel? Napsal jsi tu písně, co zpívali? A zbytek šo? To jsi vážně dobrá. Už se těším, až uvidím to představení. Slouchej, proč se ten pojíš na jedná šátej? Je to přece pášel. Cože? Vlastně skladatel něco jako rozehrávač. Rozehrávač? Rozehrávač dělá hru hrou. Bez rozehrávače by hra v basketu nemohla být. Vážně? Víte, jak ten dvě správně zní? Ne, já ti asi rozumím.
ještě chvíli zůstanu. Zkusím si šestky. Jelikož jsi nebyl na tréninku, tak by si měl ostatním ukázat, že tě to vlast... Řekni nám, jakým geniálním kouslem tě ta svůdkyně omámila, že chceš z ničeho nic hrát v muzikál. Nehluč to, pane Danforte, jste v knihovně, tak se podle toho láskavě chovejte a buďte ohodný k ostatním. Děkuji. Ty jsi basketář, ne muzikálový čočka. Už jsi viděl Mikea Crawforda na korpejkách? Kdo je Mike Crawford? Hele, o tom mluvím. Na Fantoma opery na Broadway. Moje máma ten muzikál viděla 27krát a má jeho fotku z lednice. Ne na ní, ale... Proč jste dala jeho fotku do lednice? Já nevím, nesnažím se pochopit ženskou mysl. Pánové, běžte s tou laskavě vyříkat někam jinam, po druhé vás napomínat nebudu. Jak se má někdo z nás soustředit na hru, když ty budeš někde hopsat elastácích a krákat? O elastácích nikdo nemluvil. Zatím ne, ale to přijde. Tě potřebujem, kapitán. Zkusil jsem to. Zbytečně. Něco se děje. Holky? Co je? Musíme se s vámi promluvit. O čem? Je to dost důležité. Určitě pro nějaký peklo. Jak jinak by nám Troy a Gabriela chtěli vyfouknout naše role? A navíc, už teď mají basketáci půlku školy. Když se Troy dostane do muzikálu, tak jí má konec. A pokud se podaří dát čtvrtům Troje a Gabrielu dohromady, bude mít vědecký kroužek na vrch. Ryane, musíme zachránit jsou od lidí, kteří nedělají rozdíl mezi divadlem a cirkusem. A myslíte, že to vyjde? Hele, je to jediný způsob, jak ty tam zachránit. Souhlasíte? Jo. Jo. Fajn. Pak začnu mezi tím. Jo, nezgadá. Můj velitelský čas na hodinkách je 7:40. Tomáš, puk. Provedeme to v polední přestávce ve 12:45. Dobře. Tak jo, tak jo. Pavlův byl nejde. Maturoval v roce 72. Byl to nejúžitečnějším hráčem zápasu. Sernedle, 2002. Známe jako Slemy, Semi, Jimmy. Jo! Kapitán, rozehrávač, nejproduktivnější hráč. Hromovej les, Hebhedo. V 95. dovedl Tigry zase na šampiona. Legenda. Jo! Legenda jedna vedle druhá. A myslíš si, že se některý z těch týdnů dostali na šampionát, když se pár dní před šampionátem snažili protlačit do muzikálu? Hraj to hlavou! Ne, oni se nepřestali soustředit na vítězství. A teď, který prvák jako první v historii reprezentuje naši školu? Roy! A kdo proto zvolil kapitánem Žla? My! A komu příští týden na kopu zajít, když tady Troy bude dál zpívat? No tak, kluci, tohle týmu je 12 hráčů, nejenom já. Jen 12? Ale ne, že mě si zapomněl na velmi důležitého člena naší domy. Na tát. Jo! Ty dřív basketbalový šampion. 1985. Šampion, táta a teď kouč. To je tradice. Je jako žádná jiná. Z nízkých kromaňovců a neandertálců přes středověké rytíře se nakonec vyvinul vyvaštěný basketbalista. Ano, naše kultura uctívá agresory již celé roky. Že nám zbyli přeplacení, tupí sportovci, jejichž přínosem pro civilizaci jsou jen mrzké koše a góly. Žil Bohu v tomhle světě, že je i Troy Bolden. Ale cesta vidí, kterou kráčíme my, nám přinesla tyto veliké ženy.
Eleanoru Svatovou, Fridu Kralovou a mnoho dalších, které svět zbožňuje. A co třeba... Hele, čeká na mě Kelsey, chci zkoušet. Gabrielo, Troy reprezentuje jednu větev evoluce, ale naše větev, větev vědění a velkých činů, je budoucností civilizace. Toto je větev, do které ty patříš. No tak kluci, jestli mi nevěříte, že ten příští zápas odehrajeme na 110%, pak mě neznáte. Tak, proč potom? Myslel jsem, že jsme přátelé. Ve vítězství, porážce, prostě ve všem. Tak co potom ta holka? A zpívání. Hele, jde mi o tým. Vždycky mi šlo o tým. Gabriela, ona je jen známa. Na to zpívání, na to se vyvodit. Vy jste mý kámoši, tohle je náš tým. Já se to dělám jen, abych se uklidnil. Ona není důležitá, nic pro mě neznamená. Zapomenu na ní, zapomenu na konkurs a povedu vás k vítězství. Jste spokojený? Takhle mluví vymaštěný basketbalista. Gabrielo, toužím, abys nám pomohla s tím 10 bojem. Půjdeš s námi na oběd? No, když tak víš, kde budeme. Ty vše! Rajko, hlavou! Bavili jsme se o tom, že se nechováme jako tým, a to myslím nás všechny, nejen tebe. Hele, ten tvůj kouč... Mlčede, už o tom nemluvme. Jen jsme sem přišli kvůli tomu, aby jsme ti řekli, že pokud chceš opravdu zpívat, tak tam přijdeme a podpoříme tě. Jo, jestli chceš opravdu zpívat, měl bychom tě podpořit a ne tě omezovat. Můžeš být ten nejhorší zpěvák světa, ale i tak tam přijdeme. Což je možný, protože jsme tě zpívat ještě neslyšeli. A ani neuslyšíte. Gabriela se mnou totiž nemluví a já nevím proč. Jo. Gabrielo, Gabrielo, byli jsme blbí. Ne, byli jsme ještě horší, protože jsme byli zlí. Víš, mysleli jsme, že Troj a to zpívání ti zabrání zúčastnit se našeho 10 boje. Slyšel jsem, co říkal, jsem ve vašem týmu, stačí? Ne, nestačí. My jsme se s Čedem domluvili, aby Troje k tomu vyprovokoval. Naplánovali jsme to. Teď nás to mrzí a stydíme se. Nikdo Troje nenutil, aby něco říkal, ale to už je konec konců fuk. Teď se musíme soustředit na 10 boj, na tom záleží. Ne, není to fuk, na 10 boj nezáleží. Záleží hlavně na tom, co cítíš k nám a hlavně k Trojovi. To je pro nás důležité. Aspoň jsme to zkusili. Ale to by přece nešlo, protože by Troj a Gabriela nesjeli druhý kolo. Jsem pyšný, že jsi mě sejde. Já vím. Takže vy nám jako spolupředsedové divadelního kroužku říkáte, že byste chtěli přesunout druhé kolo na pátek? Liso, jak to tam vychází? To není problém, s tím bychom mohli souhlasit. To bylo ano? Já těm lidé,
neuděláme vůbec nic. Až naspívám, ale víte to jenom, když mi s tím všichni pomůžete. Ruku na to. Thank you.
Jsi pašák, synu. Díky, tati. Bravo! Výborně. Thank you.
za Píšťalku, pre bez ní by to nebylo ono. Chci poděkovat jako celý kusnetní výstav, scenografie, rekvizity a hlavně někdy svým koreografkám, pojďte ke mně, všichni. Není to.